Během 4 červencových dnů vystoupí v Dolních Vítkovicích 400 účinkujících na 13 scénách. Dramaturgicky pořadatelé vyšli z ročníku 2020. Ten byl kvůli covidu zrušen a jeho program se 2 roky přesouval. A my jsme teda hlavně rádi, že se nám už to konečně podaří uspořádat ve formátu, na jaký jsme my, ale i naši návštěvníci zvyklí. A ještě před pár měsíci jsme tomu nemohli uvěřit, že to doopravdy bude, ale teď už tak vypadá a vlastně bude se jednat o programově a celkově asi o nejsilnější ročník v historii festivalu. Máme nejvíce zahraničních interpretů, největší zahraniční jména, která tam kdy byla. Jsem velmi rád, že kultura se vrací do normálu a není tomu jinak i festivalu Beats for Love. Beats for Love těsně předtím, než vypudnul covid, tak se stal jakoby největším festivalem v České republice na Slovensku, předčil svoji návštěvnosti Colorsio Ostrava. Jsem velmi rád, že si našel své posluchače, protože je to přece jenom to specifická hudba a ta tu asi chyběla a myslím si, že ten hlad po této hudbě se právě promítl v té návštěvnosti. V posledním roce před covidem na Beats for Love přijelo kolem 50 tisíc lidí a pořadatelé věří, že podobné to bude i letos. Festival se už zabydlel na světové mapě taneční hudby. Vstupenky se prodávají nejen do okolních zemí, ale i do Švédska, Izraele nebo Brazílie. Fanoušky by měly přilákat nejoblíbenější DJové planety. Mezi takové ty nejzásadnější jména patří asi Armin van Buuren, což je nejlepší DJ a producent elektronické hudby na světě, který vlastně několikrát vyhrál DJ Mag. Dále pak Lost Frequencies, belgičtí producenti, úžasní Alan Walker z Norska a spousty dalších. Nejznámější hity budou znít na obří Love Stage. Hlavní pódium o velikosti 1600 metrů čtverečních nabídne dokonalý audiovizuální zážitek s laserovými, světelnými i ohňovými efekty. Moravskoslezský kraj je tradičním sponzorem této akce a tento ročník jsme podpořili částkou 2 miliony 300 tisíc korun. Vstupenky na 4 dny stojí 2090 korun. Koupit se dají samozřejmě i jednodenní. Co návštěvníkům radí marketingový ředitel festivalu? Určitě bych jim doporučil, ať moc neváhají, hlavně ti, co vlastně jedou zdaleka, aby si případně, že chcou spát v kempu, ten kemp zařídili co nejdříve, protože v aktuální chvíli máme Love Village, což je jeden z kempů, který provozujeme, vyprodán, a v druhém kempu, kterému říkáme Love Camp, zbývá zhruba nějakých 40% vstupenek. Bohatý je i doprovodný program. Od zkušených DJů se zájemci naučí, jak mixovat hudbu. Připraveny jsou mimo jiné i taneční workshopy. Návštěvníci Beats for Love jsou ale i štědrými dárci. V uplynulých ročnících se vybrali na charitu 100 000 korun. Tento sympatický přesah bude mít festival i letos. Vybrané peníze pomohou 3 mladým lidem postiženým po mozkové obrně.